Na Havelském hřbitově v Mladé Boleslavi se vzpomínalo. Zajímavý program si pro příchozí připravil Dům dětí a mládeže. Studenti si připravili scénku, kdy latinská babička Anna Drobná zkouší svého studenta, kterého ubytovává z latinských slovíček, a protože to bylo piaristické gymnázium, tak ze slovíček teologie. Potom máme krátký hudební doprovod. Na začátku zahraje pracovnice Tyflocentra se svým doprovodem duet na flétnu a housle. A nakonec při pětní akci nám zahraje studentka ze 4. základní školy na kytaru loutnové skladby. A kdo tady dnes rozhodně nesmí chybět? Rozhodně, to jste řekl správně, nesmí chybět náš již tradiční a velmi vážený host, historik pan Karel Herčík, který vždycky přivede na pravou míru to, jak to s Annou Drobnou bylo, a vlastně seznámí buď nové posluchače nebo nové zájemce s tou historií. Právě historik Karel Herčík svolil k rozhovoru u naší kamery. Vyprávěl nám o latinské babičce Anně Drobné. Byla to bytná několika generací studentů piaristického gymnázia Mladé Boleslavy, které tenkrát sídlilo na Karmeli. No a jako taková studentská máma, která o ty studenty pečovala prakticky pro celý školní rok, vešla ve známost především tím, že ona jako měšťanská dcerka byla poměrně dobře vzdělaná, na ženy určitě, znala latinu, a latina byl hlavní předmět na tehdejším gymnáziu, takže ona byla schopná zkoušet ty své studenty z latinských slovíček, a tak se jí dostalo přívlastku latinská babička. To byla záležitost, která by upadla v zapomnění, kdyby jeden z jejich studentů, Ferdinand Schulz, který zde studoval v letech 1842 až 1844, nepřijel do Mladé Boleslavy jako dospělý muž a zpravodaj pražských novin, aby podával informace o probíhající prusko-rakouské válce. No, prošel se městem, ptal se na svoji bývalou bytnou, zjistil, že už je mrtvá od roku 1855. No a když potom přijel domů, tak nějak zrekapituloval všechny ty informace, které měl ze svého studentského života i které nabil tady v té Mladé Boleslavi. No a rozhodl se napsat takový román, který vycházel v časopise Osvěta nejprve na pokračování, a v roce 1886 pod názvem Latinská babička vyšel tiskem souborně. No a této tradice, té latinské babičky Anny Drobné, se potom chytl ženský spolek paní a dívek, který tu tradici rozvíjel tak, že každý rok jednou, dvakrát na začátku nebo na konci školního roku tady byla pořádána akce, kdy studenti zdejšího gymnázia chodili k tomu hrobu vyprosit si přízeň, tedy pomyslnou, této studentské mámy na probíhající školní rok nebo po jeho skončení poděkovat, že tedy uspěli. No, ta tradice tady trvala prakticky ještě během první republiky, potom přišla válka, přišla samozřejmě doba komunistické diktatury, kdy tyto všechny věci se zbořily. No a když v roce 2003 konečně byl ten havelský hřbitov bývalý revitalizován a trošku upraven a tak dále, tak se také jednalo o to, aby ten hrob byl identifikován, protože se přesně už nevidělo, kde byl. Podle starých fotografií a podle vzrostlých stromů a hlavně těch budov na druhém konci, tedy na té třídě TGM, byl lokalizován přibližně, znovu osazen. No a ta tradice, i když všichni, co jsme u toho tenkrát byli, jsme si říkali, jestli to není přeci jenom tradice už značně vyčpělá, paní Drobná zemřela 1855, ale ono se to chytilo a chodí sem mladí lidé, a nejenom jednou za rok, takže ta tradice tady funguje a je na ní cenné především to, že to je skutečně čistě mladoboleslavská tradice.